Dobrý den, přátelé, zdraví vás Avatar Klexon a vítám vás u dalšího dílu ze hry No Man's Skies. Dnes netradičně z předtočeného dílu, nestreamovaného, jelikož na stream nebyl čas, já jsem trošku hrál za kamerou, kdo jste na Facebooku, tak jste si možná všimli mého screenshotu. Já jsem tady našel obchodníka na stanici, je to tedy rasa Kek a oni právě, jak jsem předpokládal, obchodují s tím, co já jsem dlouho hledal, a to je Warp Reaktor Theta. Já měl ten Warp Reaktor Sigma, Warp Reaktor Tau a Theta, ta mi chyběla, nemohl se mi nikde najít, takže u tohohle obchodníka to je. Zřejmě to opravdu záleží na náhodě, dá se tedy získat takhle za cenu 500 nanit klastrů. Podmínka je, abyste, já teďka už neuvidím na tom screenshotu na Facebooku, to je vidět, podmínka je, abyste s touto rasou Gek byli kolegové, teď jsme partneři a myslím, že podmínka byla kolik, takže nějaký nižší týr nebo nižší rank stačil, takže já měl spíš problém tenhle ten blueprint najít, takže se mi to podařilo. Nevím, jestli to byla náhoda, já jsem totiž cestoval ke středu galaxie, po druhý jsem skočil přes černou díru, takže tohle byl systém, kde jsem se z černé díry vynořil a zrovna u toho obchodníka jsem našel ten blueprint. Nevím, jestli je tam nějaká podmínka, že musíte minimálně dvakrát skočit černou díru, aby se vám to vygenerovalo ten obchod. Řekl bych, že ne, že prostě na to můžete narazit už předtím, že jediná podmínka je to najít a druhá podmínka je mít, no vlastně tři podmínky. První a pro mě nejtěžší podmínka najít obchodníka, co to má, druhá je splňovat tu reputaci s touto rasou a třetí podmínka je mít 500 těch nanitů, což jsou vlastně, to je ta měna, kterou sbíráte během hraní, tady ty nanit klastry. Takže máme, super, máme, můžu to dát ukraftit, jinak kraftí se to docela, no ne jednoduše, ale není to nějak hardcore, potřebujete tam dynamic rezonátory, který se dají koupit skoro kdekoliv v terminálech, potřebujete 1000 zlata a 1000 solánia. Solánium jsem měl nastřádáno doma ze základny, jinak se dá získat na planetách skytek a zlato jsem si, mám doma teda asi 500, ale já jsem si tady tu tisícovku natěžil, skočil jsem si ještě do vedlejšího systému, protože zrovna v tomhle systému jsem na žádný planetě na zlato nenarazil, takže máme surovinky, tadyhle od paní jsem si vzal, nebo od pána, těžko říct, asi paní, tak jsem si vzal souřadnice na ten hrob zase, kde jsem získal další glyf. No a my si tedy vybudujeme Warp Reaktor, anebo já ho ještě nevybuduju, vyzkoušíme si ještě něco. Takže jsem za to rád. Jo, ještě jedna věc, která by vás možná mohla zajímat, kdo se touto hrou zabýváte a všimli jste si toho. Mě to tady vadí od začátku, teď jsem to teprve začal řešit. Jde o takový nepěkný efekt, který občas teďko autoři her přidávají do her, je to grafický efekt. Když se podíváte tadyhle na tu zářivku bílou, tadyhle na tu a tadyhle na tu, jak jsou, tak teď vidíte, že je prostě normální bílá zářivka, ale když se dostáváme ke středu nebo k hraně monitoru, k hraně obrazovky, tak vidíte, že to tam začne dělat takový divný efekty, červeno-modrý, jakože rozostřený. No tak jsem zjišťoval, co to je, zjistil jsem, že se tomuhle efektu říká chromatic aberration, chromatická aberace. Bohužel to nejde defaultně vypnout v grafickém nastavení. Jde to zredukovat maximálně tak, že si tadyhle v General Option nastavíte jiný filtr. Nicméně ty filtry, které tu máte na výběr, tak mám hodně zkazí tu hru, nevím, proč to tam je. Jo, třeba tady mám filtr fog, takže jsme v černobílým, nicméně ta aberace, ona tam teda stále je, jak vidíte, tak se to rozplizne, ale už to není barevný, protože je to celý černobílý. Nicméně šlo by to odstranit, hledal jsem, šlo by to odstranit přes mody, tady ta hra No Man's Skies podporuje mody, takže existuje nějaký mod, který to údajně umí odstranit, nicméně já s tím počkám, jelikož zhruba za měsíc, za dva, nevím teď přesně to datum, by měl být další velký patch, takže uvidíme, jestli se tam něco nezmění, pokud ne, tak bych to pak začal řešit. Ono to zase tak nevadí, ale když tu hru hrajete delší dobu, a třeba to je vidět na těch kontrastních barvách, tady jak vidíte zase to světlo, tak to dělá to samý, jo, že se vám to takhle rozplizne,
Mně to přijde jako ten efekt, když bývaly dřív ty starší 3D brýle, kde jste měli jedno sklíčko modrý, jedno červený a ono vám ta hra dělala pak jakože 3D efekt. Nevím, proč to tam je, všiml jsem si u více her s tímhle efektem, bohužel. U některých her to jde vypnout, tady u té hry to vypnout nejde. Tak také během mého putování po vesmíru z No Man's Sky se mi podařilo najít obchodníka, který mi prodal Stamina Enchantment Theta, já měl Sigmu, Tau a Theta nejvyšší, takže jsem si to koupil, nainstaloval a v podstatě teď máme ještě o plus 0,6 běžeckou vzdálenost zvýšenou. To znamená, že já když máčknu Shift, tak mi dole na ty ikonce ubývá ta čárka, takže já teď uběhnu delší vzdálenost, než se jakoby unavím. Takže máme tam upgrade právě tady do toho obleku našeho, nebo do našeho avatara, dejme tomu. Tak já mám hromadu misí, teď jsem spoustu misí vracel, tady jsem mrknu, jestli mi nějaké nenaskočily. Všechny v podstatě mám v progresi, tady mám nějaký zase najít ty obchodníky a tak dále, to se mi nechce. Takže brát si nebudeme mise, finančně jsme na tom docela dobře, 71,5 milionů téměř. Takže to je fajn, dalších spoustu misí ještě i mám. Jo, mám tady čtyři stránky, jedna z nich je právě, abych vybudoval ten warp reaktor Theta, který jsem si tam nastavil. No a další věc je ještě tady Purge, což je quest, který jsme získali ve streamu a já jsem teď, jak jsem skákal mezi systémy, tak tady dole nám naskočilo Purge Atlas Sekvence 7 z 16. Při každém skoku do nového systému vám tam naskočí, teď tam mám 7 z 16, pak mi tam naskočí 8 z 16 a vždycky jiný grafický symbol. Takže to je součást questu, my máme skákat, vlastně v tom questu máme za úkol dostávat se do středu galaxie a každým skokem nám tam nabývají právě tady ty symboly. Takže uvidíme, co se stane, až budeme mít plno. Tady jenom občas kouknu na ty lodě. Já jsem zjistil, jako občas narazím na pěknou loď, nicméně to nakoupení té lodě si chci nechat asi až opravdu do nějakého natočeného dílu či streamu. Ale tak nějak teď zjišťuju, jak už víceméně mám všechno potřebné, že já nutně nepotřebuju lepší loď, že mě v podstatě stačí to, co mám. Teď už mám vyzvedaný ten svůj inventář osobní, to znamená, že tady u sebe máme hromadu slotů. Teď to mám zaplácaný, protože jsem byl na lovu. Máme tady, co se venku děje, tady máme ještě další sloty, které jsou pojmou 500 surovin jako na lodi, tady ty v tom klasickém pojmu 200 pade. No a tu loď mám tady ještě dalších 5 slotů, které bych mohl za finanční obnos opravit, nicméně se to nevyplatí, protože stálo by mě to, já nevím, 12, 13, nevím kolik milionů, takže já jsem koukal, že za nějakých 30, 40 si můžu koupit loď, která má těch slotů ještě víc, než když by to měl plně opraveno. Takže zatím mě to nějak ta loď netrápí, spíš koukám, když už najdu nějakou loď, tak spíš koukám na ty parametry, že má třeba lepší štíty a tak. Takže my vystartujeme z tohoto systému, kam jsem tedy, jak už jsem říkal, dojumpnul skrze černou díru, pravděpodobně to byla náhoda. Tak, tady už mi pár hodin bručí příjem signálu. Já jsem si to chtěl nechat do tohohle dílu, protože to pravděpodobně bude Artemis, anebo nul, ne Artemis je to, akorát je tady useklý, což je možná daným mým fofkem, která už jednou se mnou mluvila. Tak já řeknu, že jí věřím. Vůbec nevím, co jí věřím, ale věřím jí to. Kalibrovat. No, nebudu to číst. Ona se mi ještě zase ozve, teď už je to asi podruhý, co se mi ozvala. Pravděpodobně to nějak souvisí s tím questem, který máme. Tak nám sem dojumpovala letka. Tamhle máme anomálii, což by měla být Naďa Apollo, ale tam si myslím, že už jsem u nich byl. Takže já tam ani nepůjdu. No, teď, když se podíváme na hvězdnou mapu, proč já jsem ten warp reaktor Theta chtěl. Tadyhle budeme ignorovat ty questy, ale když se... Co je? Proč
Proč mě to táhne? Jako zabagnutou myš, ne? Že mě to pořád odtahuje někam. Netuším kam a netuším proč. To jsem si někde zapnul, něco takového. Co tohle je? Zase za kulišárnu. Fakt, že jo. Jak kdybych měl zapnutý nějaký gamepad, joypad, což nemám. Takhle se to chovat nemá, relogovat kvůli tomu nebudu. No, když se podíváme, my jsme tady. A já bych si teda zadal... Ale proč se to chová tak divně? A ještě ani navíc nevidím to. Tady by mělo být ještě jedno takový meníčko. A zkusíme si někam něco. Popoletět. Také jsem našel konečně krásnou vodní planetu, kde jsem si našel ty kelpseky. Já zkusím ještě znovu tu mapu. Ještě co mě napadá je tohle a tohle. Ne, pořád mě to táhne prostě z nějakého důvodu pryč. Tak já se s tím budu chvíli přetlačovat, jo, a už tam mám aspoň to menu. Galactic Corečko mě zajímá, to nás teďko navádí právě do středu. Dokonce tady na tu, kde máme ukrást nějaký tajemství industriální. Já tam skočit nechci. Když se podíváme, teď se mě fakt štve, že se to takhle nějak zabaglo, že mě to pořád táhne. Ha, dobrý. Jo, tak si to pamatovalo zřejmě nějaký zamáčknutý shift nebo něco. Softwarová chybička. Když já se teďko podívám na modrý systém, tohle je modrý systém, on teda vypadá fialově, ale věřte mi, že to bude modrý. Nevím, jestli tady v té červené zrovna zóně, kde jsem to bude vidět líp. Tohle je žlutý, jo, vidíte barvičku žlutou a tadyhle jsou třeba dva modrý. Tak když se podíváme třeba na žlutý, tak tam máme out of jump, protože jsme daleko. Ale když se podíváme na ty modrý, tak tam není out of jump, ale to neznamená, že bychom tam byli schopni doskočit, ale je tam napsaná podmínka warp reactor theta require. To znamená, aby jsme se mohli skočit, tak my musíme vybudovat právě ten warp reactor theta. Já se ještě podívám tady, kde jsem. A mrknu se, jestli tady v nějakém sousedství... Warp reactor theta, jo, 89 světelných let, já jsem schopný teďko skočit nějakých 400 a prostě nemůžu, protože nemám tu tétu. Tak a když já si zkusím teďko vybudovat, postavit, prostě vytvořit, konečně, tak se mi skok zvedl, nevím, jestli se mi zvedl, 400 tam bylo taky, ale je tam ta tétu. Takže zřejmě... Tu. 853 hyperdrive range. Jo, 853, takže jednou tolik. 53 světelných let je tam bonus, protože to máme takhle svázáno vedle sebe, takže kdybyste to měli rozházený různě po inventáři, případně tady v technologické sekci nějak různě naházeno, tak byste nezískali ten bonus 53 světelných let. Takže já jsem měl teďko 400, nevím, 20 dejme tomu, teďko mám 853 celkem. Takže když se podíváme znova na mapu a znova si zkusím najít ten modrý systém, což je on, tak už mi to nepíše, že nemůžu, už tam prostě můžu dojumpnout. V těchto systémech, a já si tam zrovna skočím, anebo já si můžu skočit hlouběji do galaxie, když si tady dáme ještě Galactic Corečko, že tady jsme, teď nám to umožní až takhle daleko dojumpnout, jednou tolik v podstatě. Takže až sem, nicméně tohle je žlutý systém, já se mrknu, jestli tu není
Tohle vypadá, že je modrý a doskočíme tam 711. Tak já si tam skočím. Protože v tomhle systému se mimo jiné nachází vzácnější suroviny, které jsou jenom v těchto modrých systémech. A jedna z těch surovin, nevím, jestli jich je tam víc, jedna z těch surovin je ten cyanitagen, nevím, jak se to jmenuje. A teďko by nám měl ještě naskočit ten quest, o kterém jsem vám říkal, že by se měl zapnout takový fialový řádek. Jo, tohleto. To znamená, že teďko jsme vlastně získali, když já se podívám na questy, Purge, tak teď jsme získali další symbol, 8 z 16, takže ještě dalších 8 skoků a quest bude splněn. Tak já se tadyhle přestanu na planetě, nabereme si questy. Nevím, jestli se tady v těch systémech, a piráti, nevím, jestli se tady v těch systémech objevuje i něco jiného, jelikož se můžete skočit až s tou tétou. A ten cyanitagen, nebo jak se to jmenuje, tak já ho potřebuju na to, kvůli Atlasovi. Nevím přesně, co to, kam to bude pokračovat. A já mám tady ten Photoic Jade, který jsme už craftili, a když se podíváme na další pattern, který mi dal Atlas kdysi dávno, tak tady máme tadyhle to State Phaser, nebo tady to prostě nevím. A potřebujeme na to ten Photoic Jade, který už mám, a potřebuju na to právě ten Cimatigen, což je jedna ze surovin, které já jsem ještě nikdy nezískal, jelikož jsou právě takhle mimo dostupnost klasickou, pokud nemá ten Warp Reaktor Theta, který vám umožní skočit do modrého systému. Tak, mrkneme se. Je, oni tady mají přepážku. Překážku a přepážku. Mrkneme se, co tu nabízí. To jsou válečníci, to budou nějaké upgradey zase na střílení. Já to asi budu skupovávat všechno, protože těch kreditů mám poměrně dost. A pokud můžu, proč si to nekoupit? Tak, taky mám nedostatek Tomia 9, takže já se snažím teďko získat, jestli někde, ne, já nechci prodat, jestli někde neprodávají v terminálech plutonium, tak zrovna ne. No, tak zkusíme pak na planetě pohledat. Chci si tady s nima pokecat o něčem, že by mi třeba ukázali něco zajímavého v tomto systému. Je, on mi nabízí multitool poškozený z 20 sloty a já mám multitool opravený s 24 sloty a mám ještě ten superior, takže nechceme, děkuji. Zvedla se nám s ním repka. Já ti dám Mordite, pořád nevím, kde ten Mordite beru, protože kdykoliv jim to nabídnu, tak kdykoliv mám jako u sebe, nebo odkud to bere, nevím. Takže máme muzinek, toho máme taky hromadu, naučili jsme se slovíčko. Ask for direction. Takže by se nám mělo někde něco označit. Jo, tamhle máme operační centrum, co tady ty. Jo, měli jsme tohle poprvé, co můžu asi odpovědět s nějakým tím lepším reputačním tím. Takže zdarma mi dal kredit. Jenomže jsem mohl odpovědět trošku jinak než doteď. Takže ten mi ukázal trading post, dobře. A ti dám taky zinek, nauč mě slůvko, ne? Jo, tak ty mi dáš krédio. Já bych radši třeba slůvko, co? Za Mordite, taky peníze. Co to slůvko, nevymlátím z tebe slůvko, nevymlátím. Když se zeptám na směr, tak mi pravděpodobně potvrdí ten směr, který už mi jednou dal. Tak a ještě tady máme jednoho, tak ho taky si vyspovídáme. Protože v tomhle systému se chceme podívat. Move away slowly. Jo, a to se mu líbí. Tak, co mu dáme? Zinek, dostaneme krédio, že? Ano. Za Mordite dostaneme taky krédio. Zeptáme se ho na směr, jestli nám ukáže něco jiného. Jo, a hele, mese shelter. Takže tři cíle. Jo, a tady máme slovíčko. Chci já něco prodat? Asi ne. Jenom nakoukneme, jestli se tady v těch základnách, v těchto systémech
Negeneruje něco jiného, tohle pořád ještě nemůžu. Ale můžu jim to tady takhle prohrabat ty zdi. Mrkneme se určitě na mise, protože... Wow! Nákladáček. A nejprve se mrkneme, jestli nemá ten... Tomium. A nemá Tomium, tak pak se mrkneme na tu jeho loď. Ty brďo, 46 slotů. A heleme se, já mám 38, z toho 5 rozbitých. A tady máme 46 plně opravených, plus ještě nějakou výbavu. No, přátelé. Já bych nejradši potřeboval tohle rozebrat. Ha, a to jsem dělal 50, ale já bych měl i peníze na to. Zhorším si trošku damage o 3%, nicméně shield bude lepší, hyperdrive bude lepší. Ale já se obávám, že když já rozeberu tu technologii, že on mi mezi tím odletí. Můžu to rozebírat odsud? Nemůžu. Jo, tak já nevím. Že bych si koupil takovéto hovátko. A já možná počkám, jako je to první loď po dlouhý době, která má zase tyhle ty staty lepší. Jako můžeme přesunout věci, jasně, ale potřeba rozebrat ale technologie. No hele, nebudu to dělat, protože ono se mi nevrátí všechno, když to rozeberu, jo. Tady třeba vidíme, že z toho warp reaktoru Theta by se mi vrátil jeden dynamický rezonátor, 500 zlata, 500 solánium. A abych ho dal dokupy, potřebuju 3 dynamický rezonátory, 1000 zlata, 1000 solánia. Takže bych to musel znova všechno schánět. Takže jako pěkná loď, možná, že to je i díky tomu, že jsem v těchto systémech, že třeba tady to bude takový pravidlo, že na tyhle lepší lodi budeme teďko narážet častěji, nejsem si jistý. Tahle zrovna lepší není. Páč je to Explorer. Ale mrkneme se, jestli nemá to Tomium. Takže s tou lodí asi počkám, chvilku si užiju ten warp reaktor, který tam mám. No a pak uvidím, jako mě by se docela líbila, je docela veliká. Ale nemělo by to mít vliv na rychlost, co tam bylo teda, alespoň co jsem zahlédl. Nicméně bych měl problém s tím teďko to všechno dobudovat, nechce se mi. Když jsem si teďko čerstvě vybudoval ten warp reaktor. Třeba budu mít štěstí a najdu nějakou na planetě. Tak a tady máme kytičky. Chceme nějaký, trošku to tady otrháme, utrhneme z lísteček, aby neřekli. Tak, mise a jdeme na planetu, přátelé. Scan creatures, ammonium salt, ještě navíc dostaneme, super odměna, když pak získáme tu druhou část, můžeme si s tou ukraftit ty věci. Advanced Sentinely, tady už se mi otvírají docela slušný questy, Advanced Sentinely, což jsou ty pejskové a dostaneme čtvrt mega, určitě bereme. Na ty Advanced Sentinely tam mám questů několik, takže stačí jeden a máme to vyřešeno. Vezmu si ten Raid Planetary Depot, protože díky tomu na nás zaútočí ty Advanced. Locate Mission Person za 4 mega, Deliver Item, nechci, nazbírej Item, nechci. Low Piráty, možná jo, protože se tam na mě stejně zřejmě vrhnou, jelikož už tam mě skenovali. A heavy packet, kolik an item na nit clustery. Tak dáme si low piráta a ještě si vezmu, aby našel tu mission person, což je další 4 mega. Tak a jdeme na to. Koukneme se na tady tu skořápku. Tak. Ukaže si, máš Tomium. Tady v těch systémech vůbec není Tomium, nebo alespoň neobchoduj s nimi. 27 slotů, taky nic moc. Ale tohle jsem ještě neviděl. Si myslím. Hm.
Nic moc. Warp reaktor Sigma, že bych si třeba pomohl warp reaktorem. A tady má taky prd sloty. To jsem si nevšiml, kolik měla tam ta slotů. No, dobrý, nebudeme prohledávat lodičky. Říkal jsem, že mi zatím stačí ta, co mám. Takže jdeme na pajráty. Já si možná ještě dobiju tohle. Dobiju si laser. Ať máme plnou palebnou sílu, kdyby náhodou to nějak neklapalo. Dle představ. No tak se srovnej na tu hvězdičku, Lexone. Tak, jeden smažený pirát. A mise splněna. Tak, koukám, že všechny ty mise, díky bohu, jsou na stejné planetě. Já si jenom skenu, hodím sken třeba na tuhletu. Jo, tady máme Simatigen, to je Ončo. A kdyby byl i na tamhle té planetě, tak by to bylo ještě víc super. Simatigen, Frost Crystal, ještě lepčejší. Tak, tam máme Mission Person, tak si tam zrovna portnem. No, portnem. Zaletíme, doletíme, pokud to nepřeletíme. Já letím asi na shelter, ale ono je to jedno. Já takhle poletím záměrně mimo značku. Kam se mě to otočilo z ničeho nic. Najednou proběhla rotace planet. Ha! Stereo planety. Hoho. A hele, my jsme si naletěli na střed. Jestli to byl bug, tak díky za něj. A jestli to je záměr, tak to se mi stalo, už se mi to stalo podruhý, se přiznám. Nevím, jestli je to chybička, ale je fajn. Protože když tu značku máte na hraně té planety, tak tam většinou se dostanete do atmosféry dřív a pak ještě třeba minutu musíte letět. Když je to takhle napřímo, tak je to úplně v pohodě. Tak to bude zmrzlá planeta, doufám, že to nebude nějaký extrémní mráz. Já koukám, že mi tadyhle vyskakujou nějaký ty věci, co nechci. Že mám postavit a to bude asi v rámci multitoolu. Jo. Tak my si to X-kem zrušíme, ať nám to tam nelítá do questu. Já už ani nevybírám moc tohleto, občas si vezmu akorát tyhle barely. Jelikož tam jsou zdroje na ty warpcelky, konkrétně přímo samotná warpcelka, antihmota, to je super, ale možná tohle projedu jenom, abych se podíval, co v těchto systémech se tu dá najít, jestli je to ve všech stejný, jo, zdá se, že ano. Takže většinou už tady ty bedínky nechávám, protože to vám akorát zaplácá inventář. Takže my to zrovna hned prodáme, anebo možná tam byla díka, tak by nám to možná nějaký mohlo schroupnout. Hele, kde máme tu personu? Personu na quest. Ha! Počkej, já si musím ten quest asi vybrat, jo? Jak já jsem tam teďko hrabal, tak možná se mi vyplnul. Jo, tohle vybrat. Jo, a to je on. Tak, ty mě pošleš určitě někam ještě pryč, on se 50 tom, jo? A naštěstí ještě mám a toho mám málo. Takže řekl mi poslední známou lokaci. A což by mělo být někde tamhle, dobře. A ještě si s toho pokecám, když jsi takový výřečný pán. Hele, dám ti zrovna tu díku. Dostali jsme repku, to se vždycky hodí, pak dostaneme i lepší questy díky tomu, nebo budeme moct vzít ty lepší questy, hej, majzinek.
ať se ho trošku zbavím, to jsem zrovna nemusel dostat, ale díky. Ask for direction, jestli nám tady ten ukáže něco jiného. Asi ne. A možná, že jo, ale na jiný planetě. Tak a slovíčko, já tady vyhážu ty věci, už se ostatních ptát nebudu. Tak, tohle chci, tohle ne. A to všechno chci, a co tomium, hele, mají tomium, ale jenom 30. Každopádně i těch 30 beru. Ještě se mrkneme na warp celky. I když oni ukraftit jdou, ale potřebuji na to právě to tomium, které nemám. Tak to zatím kraftit nebudu. Akorát tohle přesuneme na loď a tohle taky na loď. Kelp sexy tu nechám. No a jdeme tedy na výpravu. Jdeme na výpravu, oskenujeme tu nějakých pár stromů, ať si přivyděláme. Koukám, víceméně pustá planeta. Je? To není moje loď. Jsem si trošku přesed, no. Byl asi bracha. Tak, jeden den, 12 hodin, 6 minut, takže půjdeme splnit quest. A pak se podíváme i na ty další místa. Budeme hledat ten Simatigen, ale vždycky až tam někde vystoupím. Tady to bude asi taky stejný, zdraví a nějaký looty, jo, klasika. A zvířátka. Další zvířátko. 2 ze 14, takže tady bude hodně zvířátek na té planetě. A když jich oskenuju všech 14, tak dostaneme bonus, ale to asi nebudeme řešit. Vezmeme si tadyhle, jestli není warp celka. Ne, suspension fluid, ten možná pak prodám. Takže tady bude někde obchodník, ztracená osoba, kterou máme najít. Je po tobě scháňka, pane. Tak odešleme jeho lokaci, on teda není moc nadšený, asi to byl schválně zašitý. Každopádně my máme splněný quest za 0,25 mega, když ho na stanici odevzdáme, budeme zase bohatší. No a my se jdeme podívat po okolí, potom Simaty tento noncu. Takže půčko, tamhle máme něco special pro tuto planetu, tak se jdeme podívat, což bude zřejmě rostlina, frost crystal, že jo, to bude frost crystal. A tak ten já ani teďko nechci tahat sebou, protože tam žádný nemám. Bude muset hledat pak ta naleziště, spíš teda lépe řečeno, těch surovin. Máš na zádech kamínek, jo, šikounej. A zlobivý zvířátko. Nevím teďko, jestli tam na ně mám nějaký questy. Nějaký turbokrab. Stůj. Je, ten je nějaký, tyjo, na kofeinu. A tam ještě jiný. No, konečně. Pojď, stejně po mně půjdeš.
Takže exotik, detrium. Detritum. Tamhle je další červené zvíře. A dokonce jsme měli i quest na skenování zvířat a to zvíře bylo za 150 tisíc, takže taky pěkný. Haleme se červenáčkové. A další jo. Co to tam běhá? Je agresivní. Tak ty jsi začalo. Tak já tě skončím. Ale kuličky. Ty jo, co to tam je? 284 tisíc, pěkný. Detritum. Jo, sekvenom a... Jo, advancové, super. Takže ještě pár, já jsem mohl možná sejmout nejdřív tu jednu kuličku. Aby mi tam zůstala ta druhá a když to vystřílím, tak jsem si ji mohl to, že jo, tak jsem si ji mohl, hele, tak jsem si ji mohl střelit znova, aby se mi jako aktivovali zase advancové. A tam je to zelený, to je možná to, co chci. Přiznám se, že možná vidím poprvé ten zelený ingot. Tak a teď mi zmizel, počkám, až se mi dotáhne štít, štít, skener. Copa to bude, copa to bude. A je to něco tady úplně dole, jo. Silicate. Je to emeril. Aha, tak to asi jsem neviděl poprvé. I když emeril, tuším, že v této podobě krystalový jsem ho asi ještě neviděl. Emeril mám pocit, že se těží v těch ložiskách, co jsou v zemi, jak to je prostě taková halda všeho možného. To opravdu žádný tomium. Už dlouho jsem nenarazil na žádný tomium. No, mohl bych si hodit taky ten, a já to možná i udělám. Vyhodit si ten hledač surovin, víte, co myslím. Určitě víte. Žádná nová zvířátka. Půčko, platina. Ingoti. Jo, nic. Nic zásadního. Tak, přivoláme si lodičku, ať nemusím zpátky. A další věc, co já chci, je signál booster nebo beacon. Signál booster. A v signál boostrovi řekneme, že chceme drop pot, ne, aby to byl base, ne, monolit, ne, resource deposit. Buď to mi to může najít právě to, co hledám,
Případně mi to může najít těch pět budov, který mám taky v misích. Takže něco mi to našlo a ještě jsem byl naučen a poučen, že tohle si mám rozebírat. Že se mi vrátí ty suroviny. Tak se jdeme podívat, co nám to detekovalo. Nevidím vzdálenost. Je to za horou nebo v hoře? Takže nám to našlo tady to. Očka, já si trošku naletím. Kopr. Už vidím, že to je kopr. A tak my si tu přistaneme. Protože Ben Yeti říkal, že když právě něco takovéhleho hledáte a najde vám to něco zrovna, co jste nechtěli. To je 284 to zvíře, jo, to bude nějaký veliký. Takže prý u toho máte postavit znovu. Jo. Máte u toho postavit znovu ten booster. A ono vám to pravděpodobně najde něco dalšího. Tak já si ty frostkrystaly vezmu, no. Když jsou tady takhle vytelený hezky, 4. I kdybych to měl prodat. Jo, on je tamhle. Je, my máme vybitou zbraň. To je blbé. Tož si ji nabijeme karbonem. Jo, opravdu kopr. Nějak nám to tady zhoustla atmosféra, tak já si tady vyhodím ten signál booster. To bylo tohleto. Použít. Resource deposit. Doufejme, že to nenajde hned ten, co je vedle. Že ne. Že ne. Že to je někde za ním. Jo, snad jo. To je bylo dost blbý, kdyby to byl ten samý. Tak, do teplíčka. Já si tadyhle asi dobiju všechno, co můžu. Tady je to cajk, tady víceméně. Ale to my jem, to nebudeme, máme ho málo a ještě jsme další nenašli. Tohle hodíme sem, tam se to stákne, ty štíty se mohl použít, co? Ale ne na tohle zrovna. Uvidíme, třeba z tebe hodit. A tohle to asi vyhodím zrovna. Tu měď taky. Lodi bude taky měď, protože jsem si tam střelil. A není? Není. Není, není. Jo, je to někde jinde. Super. Tohle je co? Proč mi to neukazuje, co těžím? Protože nic netěžím. Heridium, jasně, jsem si to myslel. Takový giganti všude. Jo, to jsem chtěl odrazit se od země. To zase měď, co? Jo, zase měď. Hele, tak já to asi budu hledat růčo. Já myslím, že to má být v zemi. Já jsem koukal kdysi na internet, že by to, co hledám, mělo být nějaký naleziště jakože v zemi. To, co máme u základny, u té skály. Takže já tady zkusím trošku popoletět.
Kam to máme nejblíž? 3 hodiny, když poletíme touto rychlostí, tamhle jsme byli, tamhle to máme 18 hodin, tam jsme tedy byli 10 hodin, takže já zkusím tamhle na tu stranu, když budu půl hoďky, jo, tak to zas taky ne. Takže my to vezmeme přes kosmír a uvidíme, jestli tam v okolí něco zajímavého bude. No, ještě chvíli. Tak. Tak a jdeme hlodat. Tak to je dobrý docela ten skok ze 400 světelných let na 800. Dvojnásobek. Takže doporučuju, nevím, jestli je teda nějaká podmínka, aby se vám ten Warp Reaktor Theta nějak dovygeneroval, abyste to mohli koupit, ale doporučuji hned od začátku hry sledovat tady ty obchodníky a pokud to tam uvidíte, tak to asi hned vzít do zásoby. Protože fakt mi to trvalo dlouho, počítám tak, co jsem to začal hledat, tak takových 25 možná hodin čistého času, než se mi to podařilo získat. Vím, že jste mi někdo psal, už mi to vykopl takhle daleko, vím, že jste mi někdo psali, že jste to získali přímo z lodí, že jste si našli loď nebo koupili loď, která už to měla v sobě, což je teda další možnost, jak to získat. Já jsem na to štěstí neměl. Jo, jasně, když budu víc u planety, tak se ten čas natáhne, protože čím blíž jste k povrchu, tím letíte zřejmě pomaleji, jasně, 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 větší odpory a tak dále. Takže shelter. A v okolí něco zajímavého. Nevidím. No, každopádně tu teda přistaneme. Kde mají ten majáček jejich, nevím, řízni s tím vozem. Jsem přised málem zvířátko, tadyhle majáček, on byl pode mnou. Takže hádanka, ahoj pane, my tady máte hádanku. Ach, mu odpovíme dvakrát, pokaždý jinak, aby se nám odemkl další nabídky, aby se nám odemkly. Tak, a co tady pro nás máš připravenýho? 3, 5, 8, 13, 21. Jo, takže ne. 3 a 5, to je plus 2 a je to 5. 5 plus 3 je 8, 8 plus 5 je 13, 13 plus 8, 21, 21 plus 13 je 34. Jo. Tak, pak jsme našli. M
My jsme našli to, co jsme, kde jsme tady byli. Tohle jsme našli. To snad ne. Dveře tu nemáš, nějaký někde. Kam bych tě ještě mohl vlíst, nemáš. Jo, tamhle máme distract signál. Pěkná lodička, co než mi očuráte. Jo, ten je proběh radši. Tamhle máme zinek, který bude taky za Páďou. Takže Tomium stále ne. Vypadá, to je planeta bez Tomia. Tak si popoletíme. Nějak je tady zajímám zvířátka. Tohle by nemělo být moc daleko, co nám to označilo. Spadnutá loď, jo. To vypadá, že to je na druhý ale straně, co? Když mi to takhle pořád ubíhá do zádu a neukazuje čas. Trading post nechcem, já budu chvilku tady to prohledávat to okolí, protože hlavní věc, co já tady na té planetě chci, je ten Symmatigen, nebo co to má být. Se něco lesklo, ne, to jsou ty nanity. Měď. Ale vodu tady mají taky, jo. A zrovna musí být taky noc, to není úplně ideál. Já už na naskočil čas. Heridium. Tak plná planeta něčeho. Koukal jsem dobře vůbec. Jo, počkej, hele, ono to je ale jako ingot, tak já možná celou dobu hledám něco jiného. Ono by se to mělo označit jako fialový ingot, já myslím, že to jsou ty frost krystaly. Že by se to nakonec sklízelo nějak jinak, to se mi nějak nezdá, ale podle obrázku by to mělo být surovina v zemi. No, doletíme tam k té spadlé lodi. To by bylo, abych to v tomto díle nenašel, že? Ono je to někdy vidět, když se přibližujete k tomu povrchu, takže se to jako dogeneruje. Tam pak někdy je to naleziště docela dobře vidět, že se ještě nestihne vykreslit.
Ale ne v tomto případku. Hala, a to je zrovna veliká loď, jakou jsme tam předtím viděli. Zvířátka pořád stejná. Tam jsou krystaly, se půjdeme podívat. Tak, nejprve zkontrolujeme lodičku. Kdyby byla fajn, tak by to bylo fajn. A já bych si mohl tady hodit waypoint a pak se sem později vrátit třeba, až bych si rozebral v klidu ty věci a tak dále. Send out warning signal, search cargo hold. Já si prohledám to. Cargo, dostali jsme novou technologii. Tak a co ta loď? Jo, ještě tadyhle máme něco. Tady nemáme save point, vezmu si tohle. Vezmu si tohle. Tohle i tohle. A já to tady vyberu všechno. Když tak to vyhážu. Plutonium Gekharm, ten nechci. Tak, tohle mě zajímá, jak se do toho dostanu. Wow, ta je rozmácená. Jakože 40 slotů je o 2 sloty víc než mám já, ale je úplně na padrť. Tak to ne. Tak tu nechci. Tak a já jdu hledat, tady někde jsme zahlédli ty ingoty. A tomium. Ha, tomium, tak jsme zahlédli tomium. Co je tohleto? Chryzonite! Jo, počkej, Chryzonite, to nechceš. Už jsem se chtěl radovat, že je to ono, a ono to není ono. Takže jo, takže tomium se asi opravdu dá najít na každý planetě, akorát někde je to vzácnější, někde je to méně vzácnější. Co je tamhleto? Poznám já tady podle něčeho. Syne E. Kopr. To jsou frost krystaly. OK, tam dál asi vyloženě nemusím. Ještě by to mohlo být v nějaký jeskyni třeba. OK, to taky nic. Kdybych já třeba tam mohl vidět. Jo, to jsou ty frostkrystaly. Taky frostkrystaly. No to opravdu bude v zemi ta surovina. Tak jak si myslím. Takže budeme muset hledat dál, no. Tak to zkusíme přes ty. Přes ty signál boostery. Trošku si tady nakácíme lesy. A trháme houby.
Tak jo, jdeme k lodi a jdeme to zkusit přes signály. Máš velkou hlavu. Nebo si vysumonit lodič, autíčko, ale na to taky nemám věci. Že to nám možná pak to ukáže víc. Tak a letíme. Přátelé. Tady bylo nějak podezřele lesklý, ale to asi jenom byl klasický terén. A ještě co třeba v té vodě? Zase jsou našli jedinou blbou planetu, kde se tohle nedá najít. Hala, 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 co tyhle ty děury, to jsou jeskyně. Jo, to jsou jeskyně. Takže to nic. Popr. Tak letíme dál, přátelé. Možná, že byste to už viděli někde a já jsem to přeletěl. Teď jsem přeletěl i tu značku. Akorát já jsem si třeba nevšiml. Hezky mezi stromama. Takže také nic. Jo. Tak si ještě vymlátíme alespoň ty sentinely. Nejsou? Ještě tu máme jednu. A už tu jsou. Tak. Konečně se nám taky rozednívá. Možná teď za dne, za denního světla uvidíme i něco víc. Frostkrystal. No dobrá, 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 letíme tedy dál. Ne,
Takže opět resource deposit. Zas na druhou stranu, jasně, proč ne? Tak a teď se rozmlátím o stromy. Nerozmlátím, protože nemáme půčko do toho, do startovacího systému. Koukejme pozorně. To já začínám pochybovat, jestli to vůbec na té planetě je. A já se dopojím o těch jeskyní. A tohle je co? To je ta měď, co byla nahoře. Dobře. Tady nám to nic nového nenachází, to je mrzuté. Tak alespoň tomium vezmem. Ale jinak docela pěkná planetka. Ještě by mě napadlo možná zaletět do nějakého jiného systému, jestli to tam nebude třeba přátelštější. Co je tamhle to? Železo. Dobře. Je, já nemám sloty. Takže nic, no. Ale jako ty stromy a to se docela výrazně zlepšilo. Od nějakých posledních, nebo v tom posledním peči. Se třeba chytáte za hlavu, teď už si potom 10krát běžel, akorát jsi to neviděl. Že ne. Ne, ne.
No, popoletíme, přátelé, zkusíme ještě jinou planetu. Já se mrknu, jak jsem na tom s tím místem, když mi to pořád nadává, že ho nemám. Tak tohle do baglu, tohle taky, tohle taky, tohle tež. Tady z toho, ale to můžeme použít sem. OK, do baglu. Destičky ty by mohly taky někde zlikvidovat. Půčko, OK. Vyhodit, vyhodit, vyhodit. Tohle si tu necháme zatím. Kelpsek taky. Karbun taky. Tohle vyhodíme, vyhodíme. A uvidíme. Tak. Já se zkusím dostat trading post. Ještě tamhle trading postů, který není zas tak daleko. Tam jednak můžeme vysypat věci a pak se půjdu podívat, když tam kolem nic nenajdu, tak ještě vyletíme do vesmíru. Takže tenhle díl bude prostě takový delší, prostě takový jako že stream, ale bude to díl. Jsme nad ním. Téměř. A vždycky takový zdlouhavý, ještě půl minuty, ne? To by mohlo odpovídat. Jo. Nezačínal já jsem tady. Možný to je, jo, asi jo. Tady to už bude znova doplněný. Oni jak to vykradete, jak to doplní. Akorát tady u těchto budov je blbý, že nemůžete označovat tu značku, že jste tu byli. Ale aspoň víme, že tady je terminál. Tak prodáme tohle, display, kuličku tohle, co tu ještě máme, pugneum, odpadky, tak, kopr, ten emeril si nejsem jistý, jestli chci, já ho taky prodám, teď ho určitě nepotřebuju. OK, a tomium, ale mají tady 40, beru. A neprodávají tady náhodou tu surovinu. Ne, tak prý ani náhodou. No a zkusíme tedy jinou planetu. Pokud to tam na ní někde taky najdeme. Tak, tady jsme hlodali. Jau, to bolelo. Kde máte další? Tam je to taky. A je to tam jenom jediný. Tak to tam zkusím. By se to mohlo generovat třeba častěji. Takže tady by měl být zase nikl.
Simaty Jenny, koukám, že ono to má tu ikonu vždycky asi, tyhle ty věci. A Heridium, ale jestli mě to nehledá jenom tu lahvičku a že ten Simatigen se opravdu dá najít nějak jinak. No, uvidíme. Brzy se to rozvíme. Akorát zase přistaneme na noční straně té planety a to se mi možná nechce. Co tam letá? Se mi neměl zaměřenou, co? Tak se nabij, skenře. Simatigen a Iridium. Tak nejprve zkusíme tuhletu, když už tady jsme. Co to je za kostky? To jsou jenom nějaký struktury vygenerované. A co je tamhle to? A tamhle to? Nikl. A tohle nic. OK, takže hned jsme našli nikl, který vůbec nechcem. Simatigen. Jo, takhle přesně jsem si myslel, že by to jako mělo vypadat. Ano, to je možná opravdu svázaný s vodou, jestli to teda není náhoda. To je krásná barva. Tak, to jdeme tady rozstřílet. Potřebuju ho 200. Hele, to mě zajímalo, jak se to bude chovat, jo, ono to je udělaný kulišácky. Že ten Simatigen, co jde vytěžit, nezasahuje do té vodní hladiny, mě by to ti zajímalo. Jo, mají to tak naprogramovaný, aby se to negenerovalo ve vodě asi. Jestli jako ta voda se umí rostou, že jo, roztejkat. Když já tam mám ten... jak se to jmenuje? Manipulátor, terén manipulátor. To by mě docela zajímalo, hele. Terén manipulátor. Čiže jak se s tím zachází? Edit, size. Jo, tak ona ta voda je jakoby defaultně, má to svoji tu, jasně, má to svoji vodní hladinu, pevně danou mořskou hladinu a okamžitě se to dogenerovává. Pokud začnete tedy takhle u vody, a pokud nezačnu u vody, začnu třeba tady. Jo, tak je to tam taky. Takže když je planeta s vodou, jestli to dobře chápu, anebo to má určitou hranici... By mě totiž zajímalo, jestli když je planeta s vodou. Jo, je tam voda, se můžete vykutat studnu, haha. Ještě to zkusíme někde. Jakože kde ta voda je hodně daleko. Tohle už vypadá jako jiný terén. Jo, ale stejně, máme. Takže my si tady v té hře můžeme vyhloubit vlastní studnu, pokud najdete planetu s vodou. Sice ta voda je k ničemu, ale jde to. Takže docela pěkné, zajímavé zjištění. Mně se třeba nelíbilo, kde jsem to hrál, co jsem to hrál za hru. Taky nějaký takovejhle ten, jako simulátor přežití, dejme tomu. A tam ta voda, tam se ten břeh rozebrali a ta voda se jakože roztejkala, ona se roztekla jenom pár
centimetrů a pak se to seklo a prostě tam levitovala ta voda a bylo to nepěkný. Tak to zase tady ta hra má docela vyřešeno pěkně, tam napevno dají teda vodní nebo mořskou hladinu a jakmile těžíte pod tuto úroveň, tak ta voda se tam automaticky vygeneruje. Co je? Protože to netěží. Tak kolik ho máme? Simatigen 200 páďo a kousek. Tak asi ještě něco málo dotěžím. Ať máme případně na nějaký crafting další. Ten multitool jako už má pěknou výdrž, co? Jsem taky s tím tuhle těžil to zlato. Tak z té jedné homole jsem vytěžil tisícovku, ještě tam půlka té homole zbyla. Tady je to nějaký bagnutý. A v podstatě dřív, než jsem zahřál tu zbraň, tak se mi deplatenul, že neměla už čím těžit. Tak, tohle chceme doplnit. Tak, máme teda splněno to, co jsme chtěli. No a já chci, tohle nechci. Tohle chci z fotovoltaické celky ukraftit tohle. Tak a teď by mě zajímalo, já si to hodím k sobě, jestli to teda má na něco vliv, nevím. Teď by mě tedy zajímalo, když navštívíme Atlas, co se stane. A to si ještě v tomto díle, přátelé, vyzkoušíme. Bude to teda, jak už jsem říkal, delší díl, i nicméně o to více zajímavý. Tohle můžu hodit asi k sobě, tam se to stákne. Nebudu ještě ty kuličky zpracovávat, máme málo Tomia zatím asi stále. A tohle tak nějak máme všechno naplněno. Tak zkusíme tedy, přátelé, najít Atlas. Já si tadyhle zrovna vyberu questy. Tahle planeta, kde jsme lovili zvířata. Tak, Lok, The Purge, The Atlas Path, Explore the Galaxy. Jdeme na to. Teď by nám to teoreticky mohlo najít The Export Custom Waypoint Atlas Station, jo. A Atlas Station, cože, až takhle daleko? Si děláš srandu? Já tam jako skočím na dvakrát, ale to tady nikde blíž není. To se mi nezdá. Ale a když si ještě vyberu galaktický jádro, to je na tuhle stranu, tak já si skočím prostě tadyhle kam až můžu, 636. A dál bych jako nemohl, 903 asi ne, zrovna je tohle ta hranice. Není tu někde poblíž nějaký modrý systém, aby jsme si ještě skočili do nového modrého. Tohle je modrý. Těžko říct, ono se to pozná podle toho kódu, jak je tam to B3P, myslím, ale nejsem si jistý, asi to bude možná on, tak tam jumpnem. Tady budou asi piráti, jasně. Ty mě nezajímají. Jenom si zkusím tadyhle. Simatigen, aha, takže asi opravdu v každém tomhle systému bude Simatigen. Máme nějaký volání, předpokládám, že by to mohlo být volání o pomoc. Tak kde je tady hvězdná stanice? A já nechci do hvězdní stanice, já půjdu rovnou dál.
Tak necháme prohledat ještě kontakt, to asi, to bude Naďa, si myslím. A mě by zajímal teda Atlas Station. A nic jo, pořád mě to vrací až tamhle někam zpátky. Tak dáme si to galaktický kore. A skočíme si. Já bych mohl skočit ještě dál. Tak teď tady máme teda nějaký volání a asi ne o pomoc, tak se na to podíváme. Nul se nám ozval. Tak to jenom proklikáme. Jsem mu to asi položili. Tak máme další teda tohleto. 10 z 16, takže ještě potřebuji dalších 6 koků. Jak jsme na tom se surovinami? A já bych mohl i... Tak nemáme tomium opět. Já bych zkusil tady navštívit stanici. Mrknout se na mise anatomium. No a necháme to asi být. Tady se rozloučíme a příště bychom tu pokračovali, takže je to trošku delší díl. Příště zkusíme splnit tuhle tu misi na ty glyfy nebo na ty symboly a zkusím tedy najít Atlas. To si necháme do videa, takže já mezi tím maximálně vyprázdním nějaký věci a tak dále. Možná, že se odsud portnu ještě na základnu. Neposklízím kytičky. Ještě si jenom zkontrolujeme, co tady v tom vzdáleném vesmíru, nebo vzdáleném vesmíru, co je blíž k jádru, co tady prodávají za paterny, ale to si myslím, že se nějak měnit nebude drasticky. Jo, to už všechno máme koupený. Možná v těch modrých systémech se možná bude dát najít něco jiného. Tak, máte tomium? Nemáte tomium, tak budeme skákat dál. Takže přátelé, já se s vámi pro tento díl loučím, byl delší, nicméně našli jsme, co jsme chtěli. Máme kuličku, jakou jsme chtěli, nevím teďko, kde ji mám. Já vím, kde ji mám, tady ji mám. A v příštím díle teda zkusíme ten Atlas, no, najít a až ho najdu, tak si prostě natočíme další díl. Takže mějte se moc pěkně a u dalších dílů, přátelé, naschranou.